Dámy a pánové, naše poslední zakázka byla, jak to jenom povědět, trošku atypická, nicméně by tak mělo být slušností dojet až do úplného konce. Každopádně vás zdravím u šestý části naší Let's Play série na datadisk ke hře Zaklínač 3 divoký hon o víně a krvi. Opravdu díky moc za všechnu vaši skvělou podporu, omlouvám se, že včera nová epizoda nevyšla, ale dneska si to trošku vynahradíme, aspoň doufám. Takže měli jsme tu ten úkol hon na vysokou, že jsme tam, jo jasně, to bylo to focení. Přesně o tom tady mluvím, akorát, že my jsme ho na konci neodmítnuli a ještě jsme přijali pozvání na dýchánek doslova. Tohle se může stát jenom v Tucson, tu dámy a páni, že vyjdete na zakázku. Zakázka normálně v severních krajích je taková, že přijdete a kuchnete monstra, dostanete prachy a ideálně ještě vás tady od poklonku, jakože no dobrý, tak teď už běž do píče bělovlasej, ale tady, dostanete ještě pozvání na dýchánek. Tak a vzhledem k tomu, že spousta z vás má problém s tou kapucí, tak já si tady nasadím samozřejmě, co je totálně BDS, pedobrejle, abych tady vnesl trochu kultury do tohohle kraje, kde tolik chybí. No tady mají vývězku, to je paráda. Sakra! Moment, máme tady dokonce i jako nepovinný úkol prohlídnout si tu výstavu. Tak jdeme na to, je čas tady mít nějaký kulturní zážitek, dámy a páni. Tak, ale nejdřív mrkneme, co tu máme. Františku Vio, nevyzývám tě, ty odporný pishálku. Četl jsem, jak si zesměšňoval můj rozbor veršů a vyzývám tě na básnický souboj. To mě posere, já se opravdu nedivím, že Marigoldovi se tady líbilo. A sera, samozřejmě, když měl takovou prdelku, jakou měl tady, tak... Je to celkem jasný. Pokud máš v sobě kouska citu a odvahy, přijď na příští setkání do sídla Lady Oriany a připrav si tři básně. Budeme se v přednesu střídat a pak se podvolíme soudu přítomných znalců a znalkyň umění spisovatelského. V Novigradu by si prostě rozflákali držku a ten, kdo by prohrál, by neměl zuby a ještě by mu pochcali hlavu. Klasika. Tak, schánění průvodce, to nebude nic pro nás, knížiční stráčce, Oznámení. Odpověď je ne. Jednoduchý oznámení, ale aspoň máme nějaký, koukám, neobjevený místo, takže se nám přidali nějaký ty otazníky. Paráda. A tady jsem ještě po cestě viděl jednu zamořenou vinici, takže tu bychom mohli osvobodit. Pečený vepřový zdarma, tak já se tady jenom samozřejmě obsloužím, jelikož jsem VIP host. Tak, děkuji. No, wow. Mimochodem, vy můžete teďko svoje obrazy můžete věšet do toho sídla. Mimochodem, dneska bych velice rád se pustil do renovace toho našeho sídla. Máme 11 000 novigradských korun, mělo by to stačit. Možná snad na úplně všechny upgradey, co tam jsou. Sice zase budu švorc, ale hej, musíte točit ty prachy, že? A můžete si tam věšet vlastně i obrazy. A já už jsem si tam jeden pověsil, ten, který jsem vydražil v té aukci během toho prvního datadisku, takže to vám potom musím ukázat. Tu máme hezkýho. Zaklínač krotící pávy. To mě poser, to vypadá fakt dobře. Když jsme to ten úkol dělali, tak to vypadalo spíš směšně, ale tohle je hodně pěkný. To je, podívejte se na ten detail té paví hlavy vpravo. To je něco. Co tu máme dál? To já snad jeden z nich budu muset fakt koupit. Bílý vlk krotící beklerské stonožky. Ten ksicht vlevo, ten to trošku kazí, to ne, že ne? Uhněte, kurva, já potřebuju musím prozkoumat ten poslední, Geralt a Panther. A tak tohle je ale nádherná momentka, to bylo opravdu, to bylo fakt do srdíčka. Tenhle bychom mohli vzít, pokud ta možnost tady bude. Pozdravím. Počkat, teď my máme mluvit s ním, nebo ne? Aha, to je host. Kde máme toho samotného hraběte? Někdo z vás to musí být, nikdo z vás to není? Jsem vás stejně někdy viděl. A tady je. Zarówno samce, jak i samice wiju boklerskich są wyjątkowo drapieżne. Choć na ogół polują w grupie, autorowi tego niezwykłego dzieła udało się uchwycić pojedynczego osobnika, szykującego się do ataku. Warto również zwrócić uwagę na łowcę, który choć przecież musi sobie zdawać sprawę z grożącego mu niebezpieczeństwa, z kamienną twarzą wyczekuje na właściwy moment, by zaatakować. O, Geralt, jesteś. To wspaniale. Pozwól. Cieszę się, że przyszedłeś. Mam dla ciebie mały prezent. Nie możesz odmówić. Możesz go oczywiście sprzedać, choć będę zaszczycony, jeśli powiesisz go w swoim domu. Dziękuję.
Jeszcze w obozie rozmawiałem z twoimi strażnikami. Opowiedzieli mi o Klarysie. Przykro mi z powodu jej wypadku. Dzięki. Te słowa wiele dla mnie znaczą. Jak się miewa twoja córka? Pewnie nie może się doczekać, kiedy wrócisz. Raczej kiedy przywiozę jej prezenty. Dwa obrazy już wysłałem, żeby nie musiała czekać. W drodze powrotnej zamierzam zahaczyć o Dolblatana. Ponoć można tam spotkać Sylwany. Tak, znam nawet jednego. Nazywa się Torg. Bywa złośliwy, ale za odpowiednią opłatą powinien się zgodzić na wszystko, co poprosisz. No, brzmi dobrze. Dzięki za wskazówkę. Pozdrów go serdecznie ode mnie. Miło było cię spotkać. Jo, to je vlastně ta jeho dcerka, která, jestli si to pamatuju správně, tak ty jeho bodyguardi říkali, že ona je ochrnutá od pasu dolů. No jo, no. Teď vždycky mohli bychom samozřejmě přijít tady za hrabětem a říct mu, pane hrabě, vaše dcera vypadá, jak kdyby z okna vypadla, ale jsme hodný, okej, jsme hodný. Potom, co jsme zabili toho stříbrnýho baziliška, tak si teďko musíme získávat pomalu, ale jistě svůj karmu zpátky. Takže žádný bordely během tohohle let's playe, žádný zlý selloutský možnosti v těch dialozích, kdy tam na konci úkolu si vezmeme něco, za co bude víc prachu, ačkoliv to bude hrozný. Takže uvidíme. Nicméně, teďko už se nám... A, tohle je vlastně blízko toho, tý hlavní linky, kde se máme potkat s Regisem. Kde je tady nejbližší rozcestník? Oni tady nemají rozcestník. Ty vedy jsem jich minul tolik po cestě. To je kokotina, tady někde musí být nějaký. Se tam dojdu podívat. Vezmeme klepnu, ať je to rychlejší samozřejmě, ale teďko bych chtěl mrknout na tu naší vinici, podívat se na ty upgradey, trošku si to tam zušlechtit. A pak, jestli nám zbyde čas, protože kdo ví, jak dlouho to bude trvat, jelikož ten správce zase bude ukecaný jak svině. Ale teďko budeme mít společný brejle. Hoho. Budeme nejlepší bratři, ještě Geralta dáme na holo a budeme připravený. Nicméně potom bychom ještě když tak skočili za Regisem a postoupili bychom trošku v hlavní dějový lince. A pokud to nevyjde, tak určitě v příští epizodě. Ale to upgradeování vážně chci vidět i já sám, jelikož by tam měly být nějaký nový možnosti. Tak jo. Hlavně se, upřímně já se nejvíc těším na tu možnost, kdy tam můžete postavit nebo zrekonstruovat ten pokoj pro hosty a pak si tam prej můžete pozvat některé postavy z základní hry. Takže kdyby třeba přijela taková Triss, tohle prostě nebo samozřejmě Cyrilla, hej, musíme myslet i na dcerku. Takže se na to podíváme, uvidíme kolik nás to samozřejmě bude stát, ale když už mám tu velmistrovskou zbroj, tak je mi to celkem jedno. A možná si pak zkusíme vyrobit i nějaký další ty velmistrovský zbroje, pokud mi na to hlavně zbydou prachy. Takže jo. Tolik k tomu. Do usług, jaśnie pana. Czym mogę służyć? Zaczyna mi się tu naprawdę podobać. Naturalnie. Tak, bebe, podíváme se na to. Dům samotný, jasný. Myślałem, żeby tu trochę odma... Za pozwoleniem. A może po prostu generalny remont. Raz kierowałem takimi pracami w letniej posiadłości admirała Rumpali. Efekty były wprost zadziwiające. Nie dość, że rezydencja niezwykle zyskała na wyglądzie, to jeszcze udało się wygospodarować miejsce, by wyeksponować broń i pancerze, których admirał był miłośnikiem. Zdaje się na ciebie. Przeprowadź generalny remont. Natychmiast biorę się do dzieła. W ciągu doby sprowadzę tu ekipę, która remontowała rezydencję admirała. To najlepsi specjaliści w okolicy. Myślę, że nie zabawią tu zbyt długo. Są bardzo sprawni w tym, co robią. Obstawiam, że już dwa dni później jaśnie pan będzie mógł się cieszyć piękną, odnowioną rezydencją. Czy życzy pan sobie czegoś jeszcze? Te renowacje zaczęły mnie wciągać. Może byśmy coś jeszcze ulepszyli. O ile zachowamy boklerski charakter obejścia i nie zdecyduje się pan na przykład na wykopanie w ogrodzie wielkiej dziury, w której będzie pan składował truchła z zabitych potworów, jestem jak najbardziej na tak. W
moim fachu miecze szybko się zużywają. Przydałaby mi się profesjonalna ostrzałka. Jak najbardziej. Nie sądzę, by ktoś uznał to za zbytnią ekstrawagancję. W takim razie kup, proszę, przyzwoity egzemplarz i każ wstawić na podwórze. Oczywiście. Zaraz poślę do miasta. Myślę, że jutro o tej porze jaśnie pan będzie mógł ją przetestować. Czy życzy pan sobie coś jeszcze? Moje pancerze co jakiś czas wymagają renowacji. Tu trzeba coś naoliwić, tam wzmocnić. Przydałoby mi się jakieś stanowisko, na którym mógłbym to robić. Admirał Rompali zatrudniał niegdyś specjalistę, który wykonywał najlepsze stoły płatnerskie po tej stronie Jarugi. Natychmiast się tym zajmę. Dobrze. Zamów taki stół. Natychmiast. Według mnie sprowadzenie go tu zajmie najwyżej jeden dzień. Czy życzy pan sobie coś jeszcze? To na razie wszystko. Dziękuję. Ha, ha, ha. Mi jak w kniżkach po każdy Geralt był wyobrazowany jako ten sprawny zaklinacz, co vždycky za pár korun tam musí nastavovat krk a potom je rád, že si dovolí teplou večeři a lůžko. A tady můžeme rozhazovat tisíce, objednávat si ty největší specialisty na celém, na prakticky na celý týhle z té straně Jarugy a všechno, jak oni to říkali. Rozkošný. Tak, mělo by to být hotový, ten brusnej kotouč a ten stůl pro opravování zbroje, nebo pro zlepšování zbroje, tak to by mělo být hotový za den a ta samotná rekonstrukce základní toho sídla za dva dny, takže dáme si tady menší meditačku, snad to bude takhle fungovat, ale tak zase na druhou stranu, proč by nemělo. A kurva fix, to už nám zbylo jenom necelých 5000, ale to je v pohodě, to je v pohodě, ono se to zase nastřádá, aspoň doufám. Ono zase na druhou stranu, já nemám zase tolik v hotovosti, potom co jsem vlastně tady samozřejmě použil něco málo na to korvo Bianco a hlavně hodně na tu velmistrovskou zbroj, ale tím, jak mám vlastně plný inventář, já jsem nikdy zase tolik neprodával třeba všechny ty alchymistické ingredience, tak když bych tady pořádně proprodal, teda rozprodal ty věci, které třeba už nebudu potřebovat, nebo jich mám tři prdele, tak z toho jsou další tisíce a tisíce korun, takže ono, když máte tu hru projitou, tak je jasný, že ty peníze nebudou zase takový problém. Tak se na to podíváme! Máme tu samozřejmě, ano, výborně, prvotřídní brusnej kotouč, tak, a tady máme armor, takže pokaždý, když budu vyjíždět na misi, nebo budu začínat epizodu tady, tak se zrovna můžeme trošičku nabouchat. Tak, dělníci už tady na tom pracujou, to znamená, že... Počkej tři dny, než se dokončí, a jasně. On říkal, že za jeden den přejedou, další dva dny to bude trvat, no jasný, tak ještě chvilku. Takže to ještě tady mrskneme jeden den a měl by být hotový, že jestli ne, nedostanu zaplaceno. Ale moment, celá ta oprava, kde je tam několik dělníků, to nás vyšlo na 5 kilo. Ale dovízt sem brusnej kotouč a stůl, to nás dohromady stálo 2 litry. Ty vole, teď nevím, jak se ohledně toho mám cítit, tady ty parchanty, co tu na tom pracují. No ale to vypadá, wow, vypadá mnohem líp. Podívejte se na to, předtím to bylo pěkně střískaný. Ale tohle to vypadá ohoho, hodně pěkný, tady si můžete vystavovat mimochodem i zbraně. A kam jsem si já dal ten svůj první obraz? Já jsem si ho měl dát semle vedle postele, to by bylo teprve něco, ale já jsem ho prcnul někam jinam, kam jsem ho... A tamhle! Tadyhle máte můj luxusní, tohle to je ta noc nad Pontarem, ne? Jo, hezná noc nad Pontarem, jsem vydražil, ale já si ho přesunu. Jočmajznem a dáme si ho do ložnice, ať se nám dobře spí. Já mám, jo vlastně, já už mám ty dva. Tak teď si dám hezdnou noc. A na machrování si prcnu semhle ten bílý vlk. Jo, to je ten můj souboj. Paráda. To bychom měli, teďko by snad už měli být teda dostupný ty upgradey, který nám přidají nějaký bonusy nebo nám umožní jaký pozvat lidi. Jaký dom práce renovace jiné, barna bo bazení. Och, doskonale. Ukończyliśmy remont generalny. Pozwoliłem sobie też wstawić po dwa wieszaki na broń i pancerze. Gdyby jaśnie pan zechciał jakoweś wyeksponować. Jest też kilka miejsc na nowe obrazy. Ponadto robotnicy uprzątając piwnicę natknęli się na coś zgoła osobliwego. Mam wrażenie, że jaśnie pan powinien to zobaczyć. Skoro tak mówisz, pójdę sprawdzić, co to takiego.
Co to sakra? Něco našli ve sklepě? Jako hej, naposledy jsem měl ve sklepě mrtvoly, ale to bylo ještě předtím, než tohle sídlo patřilo mně, technicky. Takže to nebyly moje mrtvoly. Já myslím, že kdyby byla možnost úpravy vizuální, tak semhle nad ten sklípek si dám sklad mrtvejch negrů. To je snad celkem jasný, ne? Protože musíme hold prostě být klasický. Čekáme. Sešva je. Ale. Takže oni tady, to je celý, co odhalili. Odhalili, že tato zeď by šla prorazit. Ho, ho, ho! Yes! Moje vlastní laborator z Breaking Bad! Já jsem věděl. Tak jo, Geralte. It's time to cook. Laboratorium. Widać, musiał tu też kiedyś mieszkać jakiś alchemik. No jejda. Co tady teda máme? A, paráda. Jo, už je mi to jasný. Komukoliv, kdo tento dopis najde. Jmenuje se Julius Bangav. A pokud čteš tyto řádky, jsem jistě již dávno mrtev. Jak náleží někomu mému postavení a rodinných styků, byl jsem poslán na studia do Ban-Ardu. No, jasný. Do známé školy pro mágy, ale nebylo mi souzeno toto vzdělání dokončit. Já tomu rozumím, bratře, já tomu rozumím. Po celou dobu mého života zaujímala magie jen pramálo místa v duši tolik oddané vášni pro přírodní alchymii. Právě této vědě ze všech nejúžasnějších jsem zasvětil většinu krásných let svého života a stůl, vedle kterého dozajista právě teď stojíš, představuje plod mého lásky plného úsilí. Pokud si taktéž milovníkem lučby, troufám si tvrdit, že budeš radostí bez sebe, až spatříš můj objev. Počkat, co přesně? Jaký objev tu máme? Kromě teda toho samozřejmě. A tady. Postup této proměny je... O, to by měly být ty mutageny! Když pominu všechny nepodstatné drobnosti, můj hlavní objev spočívá v receptu a nástrojích, které umožní přeměnu mutagenu z příšer na mutageny obyčejnější. To přesně potřebuju, protože mi chybí ten poslední červený mutagen nejlepší. Hehehehe. Postup této proměny je prostý, stačí pouze využít stolu, který jsem zhotovil. Co by odborník na té alchymie, jestli víš, jak se s takovým zařízením zachází? Samozřejmě, destiluješ tohle, vypaříš tohle, hotovo. Takže my můžeme... Tyhle všechny retardovaný vlkodlačí mutageny a podobně, jak to můžeme rozebrat bez problému. A z toho sestavíme ten silnější, co přidává 10% a já si ho mrsknu. No, hej, tohle je hodně dobrý, akorát, že tohle bych teda ocenil už v základní hře, jelikož tady už jako je lepší pozdějc než nikdy, samozřejmě, ale tohle to mám stejně pocit, že mělo přijít trošičku dřív, tak. A mimochodem, jestli jste si všimnuli, tak se nám zvýšila kapacita elixíru o jeden, jestli to vidím, jop. Předtím jsme měli 5 vždycky tadyhle z těch hromů a vlaštovky a teďko máme 6 a tady samozřejmě i u Rafarda Bílýho i u kočky to vypadá, že se to zvýšilo. Paráda, takhle to se vyplatilo. Co jsme to chtěli? Jo, zkombinovat ty mutageny, abych si to tam mohl osadit, protože já tady mám... Já mám velký a tady mám nějaký 7%, takže těch 10 se tam bude výjímat trochu víc. Pa. Na. Takže si tady uděláme jeden červený mutagen. A už můžeme i ten, jo, dobrý, mi chyběl zrovna ten poslední. Ale paráda. Tak, teď to sem hodíme. Ať jsme ready. Mutageny, kde je ta velká svině? Tady seš. Bingo! No vydá, hnedka to vypadá líp. Tak, to bychom měli. Takže tyhle ty upgradey jsou hotové. Jdeme se podívat na další, co ještě tu můžeme zkrášlit. Je skvělý, máme svůj vlastní. Hehe. Můžeme vařit perník. Ty vole, kdo potřebuje pěstovat víno, když máte takovýhle biznis? Já jsem si říkal, proč tu máme kříže a on je to stojan na zbroj. Tak to chápu. Víš což o laboratorium v pivnici? Któryś z popředních vlastitelí interesoval se možná alchemiou? Laboratorium? Alchemia? Nic mi o tym nie wiadomo. Ale tuszę, że dla Wiedźmina to może być ciekawe znalezisko. Rzeczywiście, jest. Było zamurowane, a wyposażenie jest dość wiekowe, więc pewnie należało do kogoś, kto zajmował Corvo Bianco, zanim zacząłeś tu pracować. Ale ten ktoś bez wątpienia znał się na rzeczy. Są tam menzurki i kolby ze smoczego szkła, destylatory, sublimatory, węgrometry. Jaśnie pan wybaczy, ale kompletnie na tym się nie znam.
Chodzi po prostu o to, że ten sprzęt to prawdziwe cacko. Wybitne dzieło alchemicznego rzemiosła. Jeśli miałbym porównać wytwarzanie mikstur w tym laboratorium albo nad ogniskiem, to nie ma porównania. A zatem jestem jeszcze bardziej kontent, że jaśnie pan go odkrył. Zaczyna mi się tu naprawdę podobać. Może kontynuowalibyśmy remonty. Co o tym sądzisz, Barnabo Bazyni? Naturalnie. Tym razem zajmiemy się domem czy podwórzem? Mam wrażenie, że gdyby trochę tu zainwestować, dom byłby bardziej funkcjonalny. Rzeczywiście, warto pójść za ciosem. Teraz, gdy ukończyliśmy generalny remont, możemy pomyśleć choćby o nowym łóżku czy dodatkowych stojakach na broń i zbroję. Z kolei pokój gościnny wiele by zyskał, gdyby wstawić tam nowe meble i odmalować ściany. Zastanawiam się nad kupieniem sobie wygodnego łóżka. Doskonała koncepcja. W pańskim zawodzie odpoczynek to kwestia niezwykle ważna. Proszę powiedzieć słowo, a zamówię łoże z pracowni, w której zaopatruje się dwór. Dobrze, zamów to łoże. Należy mi się chyba na stare lata. W rzeczy samej. Zaraz wyślę posłańca. Jutro o tej porze łóżko będzie na miejscu. Czy życzy pan sobie czegoś jeszcze? Zastanawiam się nad pokojem gościnnym. Niby nie spodziewam się tu gości, ale... Och, to wszakże nie ma znaczenia. Pokój gościnny powinien być w każdym szanującym się domu. A nuż ktoś jednak zechce jaśnie pana odwiedzić? Tak. Im szybciej się za to weźmiemy, tym lepiej. Od razu poznać człowieka czynu. Zajmę się tym osobiście. Moim zdaniem za 2 dni pokój powinien być gotowy. Czy życzy pan sobie czegoś jeszcze? Wróćmy do tego kiedy indziej. Przypomniało... Jak najbardziej. W każdej chwili jestem do pańskiej... Tak, to bychom měli. A ta postel se vyplatí díky tomu, že když se potom v ní vychrápete, tak dostáváte bonus ke zdraví. Myslím, že snad 1000 životů, což je docela velký bonus, speciálně pro mě, jelikož můj build není postavený na tom, abych měl, dejme tomu třeba 12 000 životů, jako jsou schopný postavit některý lidi, co jedou přes alchymii a podobně. Takže nová postel a ten pokoj pro hosty, kde ideálně by teda měli potom jít pozvat nějaký starý přátelé. Takže uvidíme. Každopádně... Teďko nám zbývá ještě trochu času, takže se podíváme, co tu ještě máme. Jo, my teď nemáme žádnou zakázku. A jaký tady máme vedlejšáky? A co tu máme? Plný pytel potíží, je mi to jasný. Tohle to je čistě na mlácení. Tady máme... Tady bylo něco, co mě zajímalo. Něco, co se mi líbilo. Tady totiž bylo cosi, že se děje na hřbitově. Že tam začínají být jakýsi... No, možná bychom měli začít tady, s tím to je. A tady, to je na prohledání hrobu, takže to je ideální. Takže začneme tím, co je na nejnižší úrovni, to je 35. úroveň, to tady nic není. Takže pokaždý, když budu začínat epizodu, tak ideálně bych vždycky před ní si tady vlastně v našem sídle bych se vyspal, abych měl víc životů, nabrousil si meč, postaral se o zbroj. To zní docela dobře, no, vlastně vám to dává něco, co Geralt nikdy neměl, takovej trošičku stálejší domov. Ha! To jsou věci tohle, kurva Geralt, že se nestydíš, ale tohle je opravdu divný, když někdo, kdo vždycky tam chrápe u táboráku pod Širákem, tak teď najednou tady má luxusní laboratoř, luxusní postel, prachy se tady hrnou, teda no, v současné době teda spíš od nás, ale je to všechno investice. To je strašný, Maje Geralt prostě tady bude snobák v tomhle DLCčku, to je strašný. No nic, tak jo. Doběhneme na ten hřbitov, asi bychom tam ideálně měli jít v noci, ať to má tu správnou atmosféru. Takže se tady za chvíli zameditujeme. A mimochodem dost z vás chtělo vidět co nejdřív ten úkol s těma koulema. Z celkem zjevných důvodů, takže na ten se asi brzo mrkneme. Tyve, tohle to jde. Namaluj mě jako jedno ze svých francouzských, jak si ještě tam pohrává s těma hroznama, s těma kouličkami. No, ty vole. Já se tady v tomhle kraji prostě necítím dobře. Napůl za Geralta a napůl i sám za sebe, protože tohle je prostě totálně mimo můj normální standard. No,
Tohle ty ale opravdu tyhle ty panoráma, to je fakt, jak kdyby to bylo malovaný, to pozadí. Šílený opravdu. Zaklínač 3 je rozhodně jedna z těch her, která vám pořádně potrápí hardware a je to rozhodně dobře, protože ten výsledek za to stojí. Tak, čekáme si do 11. Když už jdeme na hřbitov, tak ať to má atmosféru a nesvítí tady slunko. Tady je všechno tak nějak moc pozitivní. Do té doby, dokud se nezačne smrákat, to pak to ty vraždy lítají. Hej, starý dobrý prorok Lebeda. Takže co přesně tu máme hledat? Mimochodem, já jsem se mrknul, k čemu se tenhle úkol stahuje. Byl vlahý letní večer, nebo spíš chladné, leč slunečné ráno. Na počasí a čas se nesejde, důležité je to, že toho dne Geralt obdržel dopis plný laskavých slov od jeho milované Triss. Jasný. To je ten úkol od Triss. No, tak to v tom případě je priorita číslo 1, to je jasný. Kurva. Tady máte ukrytej poklad na hřbitově, to je skvělý místo, hoši. Jako už to vypadá trošičku, zase ty procenta navrch v tom útoku jsou hnedka znát. To poškození těma lehkýma úderama krásně stoupá, když se ještě poštěstí kritikál, tak je to mnohem lepší. Tak, kde to máme? Co se budu muset potápět, že jo? No jistě, že jo. Promočený skrz naskrz sotva čitelný. To je někde tady teda. Najdi pokrat ukrytý na hřbitově. No takže on je na hřbitově. My tu hledáme jeden hrob a jeden poklad. Ty na hřbitově je vždycky tolik věcí, které můžete vzít nebo ukrást. A to platí do dneška. No co si berem všechno? Hehehe. Co nám tady řeka vyplaví, to už je naše. Takže nikdo jiný to nebude chtít. Kurva! Tady dokonce se ještě i otrava, no to rozhodně nikdo jiný nebude chtít. Tak jo, nejdřív najdeme poklad. Počka, to je ale jinačí hřbitov, nebo ne? Nebo to je někde pod tím hřbitovem, to jsou krypty, takže tohle mě vede docela daleko. Kurňa? Vteřinku, tohle je nějaký divný. To bude určitě podzemí, či co? Podejřaně głośno, jak na cmentář. Tady má ještě druhou část toho. Hřbitová. A tady je ještě jeden vedlejší úkol, dokud vás smrt nerozdělí. Teraz nic nesvědět. Ten jsem chtěl taky udělat. Tohle je hodně magický. Zaraza. Znovu ktoš se tůče. Hala se zdaje se dobiegať z katakumb. Co tady sakra jde? Hele, možná radši přepneme tady leto na tenhle úkol, teď když už jsme tady. Já tady přeskakuju z jednoho na druhé, ale jak vidíte, tak na hřbitově je vždycky spousta práce pro zaklínače, to je starý rčení. Při procházce kouzelně nádhernými ulicami Beclair se Geralt dozvěděl o okolnostech naprosto nekouzelných a neromantických. Jakmile nastal večer, někdo začal na městském hřbitově vydávat nechutně pronikavý zvuk. Hoho, zní dobře. Stąd dochodzą te hałasy. Tak se na to jdeme podívat, pane Gervante. Jinak ta hra je samozřejmě pěkně tmavá v těch katakombách. Já můžu aktivovat kočku, ale bude to mít černobílý, takže... Nikogo nie ma? Dziwne. Nie wygląda to też na leże baby cmentarnej. Tady nejsou, oni jsou vedle, ale... To nie może chodzić o hieny cmentarne. Bo na pewno by nie zastawili złoconego wazonu. W miarę świeże. Pogrzeb był niedawno. W miarę świeże. Pogrzeb był niedawno. Louis de Corentin odszedł w dniu wspomnienia świętego Dyzmy. Roztrzaskane naczynie, jakby ktoś cisnął nim o ścianę. Co to tady sakra mamy? Tady jeszcze druga chodba w prawo, ale... Tu spoczywa Margot de Corentin. Nie ma śladów potworów ani hien cmentarnych. Lekki bałagan i tyle. Może to jednak nie tu? Dziwne. Když už jsme tady v těch katakombách, máme noc, tak je čas se přepnout na noční mod. Hehehehe. Tak. Zkusíme to vedle. Takže leží tady jen tak, co si zlat... Nemožlivé. Co to kurva? A výrazně dochodí z toho grobovce. Přichodí to teď Ale jo, ono to teďko vážně vybouchlo. Odsuď. Ten zvuk jde přímo odsud, odkud jsem teď přišel, kurva, o co sakra jde? O ty vole, tohle to je Paranormal Activity, Geralt Edition. Ale, to jsem zapomněl teďko, co jsem chtěl říct, já jsem kokot, to je jedno.
Tak ale co to sakra je? Coś tu jest nie tak. Trzeba się tu gdzieś zaczaić i poczekać na rozwój wypadków. Dobrze, dobrze, dobrze. Takže se schováme. Haha, tohle je skvělej hiding spot. Tyve, čekání na hřbitově. To je idylka. Nic, tylko całymi dniami bimbał i grał w te przeklęte karty, jak jakiś krasnolud. Tfu, do stu diabłów. Jasne, bo lepiej sterczeć pod świątynią Lebiody i modlić się ranki wieczory. Niewdzięcznik, za ciebie też się modliłam, żebyś jarzmo hazardu zrzucił. No to marnie ci poszło. Widać, bogowie też mieli dość tego jaskotu. A ty tu czego? To prywatna rozmowa. Nie można tam trochę ciszej? Sąsiedzi się skarżą. Jacy sąsiedzi? Przecież tu wszyscy nie żyją. Nie wiem, kim jesteś, ale ratuj mnie. Nie chcę przez wieczność leżeć obok tego bezbożnika. Zabierz go z mojej krypty. Ale o co tu właściwie chodzi? To moja krypta! Moja! A ta raszpla nawet po śmierci nie chce się odczepić i mi kołki na głowie ciosa. Gdzie ja miałam oczy, jak za niego szłam? Tego bydlaka, karciarza i szulera. Nawet własne dziecko byś w gwinta przegrał. To było raz, kurwa, i to żartem. Ile razy mam ci powtarzać? A kto nasz cały majątek na posąg Lebiody oddał? To był zbożny cel, zbożny. Światłość naszego błogosławionego proroka odmieniłaby ten kraj hazardu i herezji. Skąd na miłość bogów mogłam wiedzieć, że to szwindel? Bo cię ostrzegałem! Jakieś 500 razy! Cisza! Uspokójcie się oboje. No dobra. To czyja jest właściwie ta krypta? Jak to czyja? Moja. Rodzinna. To Koryntin. Co ty, czytać nie umiesz? O tak! Ale to za mój posag! Wykupiona od wierzycieli. W tej sytuacji nie widzę innego wyjścia, niż przenieść jedno z was. Wtedy znowu będzie tu spokój. Tak, zabierz jego. Jeśli to zrobisz, to ja powiem ci, gdzie ukryłam jego szczęśliwe karty do gwinta. Wiedziałem, że to ty. Nie, no trzymajcie mnie. I nie dość, że chcesz mnie wyrzucić z mojej własnej krypty, to jeszcze mu zapłacisz moimi kartami. Zaraz mnie szlak trafi. Gdybym miał te karty na turnieju w Felhaven, to bym nadal żył. To przez ciebie, cholero jedna, mnie zaćkali! O nie! Za twoje długi cię zabili, nie przeze mnie! Nie będziesz chyba słuchać tej starej dewotki. Wiem, gdzie schowała te karty. Sam ci je dam. Tylko ją stąd wynieś na miłość Lebiody. Muszę się zastanowić. No dobrze. Jedno z nich trzeba przenieść. No, tak tohle je hodně těžká volba. Jestli si teda mám vybrat mezi hazardem, mezi kreténem, co hraje hazard, a mezi ženskou, která tady utrácela prachy za nějaký sošky Lebedy. To je prašť a uhoď, to bych si radši nevybíral nic. No to je jedno, koho vyneseme. Já nevím, ten chlap je... zasranej gambler, ale no, tak s tím tak trošku soucítím upřímně. Ovšem teda samozřejmě, to není úplně nejhezčí a ženská, ta zase tady prorok Lebeda, takže stupidní náboženství, úchvatný. No nic, tak jo, pomůžeme tady kolegovi, odneseme mu tu fůry, uvidíme, jak se to vyvrbí.
Jeśli już musisz mnie gdzieś przenieść, niech to będzie chociaż jakieś ładne miejsce. Dla mnie bez różnicy. Więc gdzie? Proszę, zanieś mnie do grobu mojej matki. Znajdziesz go na starym cmentarzu, poza murami. To piękne miejsce, prawie nad samym jeziorem, w otoczeniu wyjątkowej flory. Wyjątkowa flora. A konkretniej? Znajduje się pod rozłożystym kasztanowcem. Na nagrobku jest nazwisko mojej matki. Michelin Belros. Że też ja jej nie posłuchałam, jak mnie przed nim ostrzegała. No jo, to se stává, to se stává. Tak, potřebujeme... Jo, paráda. To byl ten hrob, teda ten hřbitov, na kterým jsme byli před chvílí, že to by neměl být vůbec žádný problém. A... Ale tohle upřímně je pěkně děsivý úkol. Takže když pomyslíte na to, že vaše manželka vám nedá pokoj ani po smrti... ty vole. To je většinou jediná věc, která vás ještě stíhne zachránit, ale ty vole, tohle... No dobře, tak jo, Geralte. Manželská poradna, Geralt, ty vole, to je fakt paráda. O tom místu mluvila Margot. No i kde ten grup? Margot mluvila, že stojí pod kaštanovcem. Ajajajajaj. To budu muset tady čekovat všechny náhrobky. A jestli ten to bude, no jo. Michelin Belros. To tutaj. No i załatwione. Tak, to bychom měli. Teďko k tomu zasranému, prohanému gamblerovi. A on by nám teda měl říct, kde se schovává jeho ultimátní balíček gwintových karet. Což předpokládám, že normální hráč Zaklínače by z toho byl totálně unešený, ale vzhledem k tomu, že je ten gwint je fakt dobrý, ne, že ne? Ale u mě ho neuvidíte, protože já jsem ho sice začal hrát, sice s masivním zpožděním, já jsem ho začal hrát. Potom, co jsem prošel první datadisk, tak jsem pak se vracel vlastně za tuhle postavu, kterou teďko vidíte, tak jsem se vracel postupně na ty starý místa a takhle a začal jsem znova hrát ty karty a mám takovej začáteční balíček plný za vlastně Severní království, za Temery, ale rozhodně to není balíček, se kterým bych tady mohl konkurovat některým těm parchantům, který budou tady v datadisku, že ty už mají ty legendární karty, hrdiny a všechny tenhle bordel. Wyniosłem urnę z prochami Margot, jak chciałeś. Louis? Jesteś? Mogłem się spodziewać, że mnie wystawi. No to pogadamy inaczej. To je ale skurwysyn. Tak, počkat. Jak přesně jinak to můžeme vyzkoušet? No, je pravda. Přeneseme ho zpátky k manželce. Odluž mě s povrotem! Tak, oszukałem cię. Nie wiem, gdzie są te karty, ale... Ale coś wymyślę, czekaj. O, mam! Słuchaj, jest taki zbrojmistrz. Trentin. Ograłem go kiedyś w gwinta. A że nie miał pieniędzy, obiecał mi piękny miecz ze swojej kolekcji. Nie zdążyłem już odebrać długu, ale jak mu powiesz, że przysyła ci Louis de Corentin. Zmarły Louis de Corentin. To w sumie może być problem. Ale gdyby... Czekaj. Mam! On jest przecież nałogowym hazardzistą. Żona go zmusiła do terapii i jest święcie przekonana, że Trentin kart nie tyka. Gdyby się przypadkiem dowiedziała, że on nadal gra w gwinta, miałby przejebane. Dzięki. Takže Trentin, dlužníček, tady ten dlužníček, kterýmu jsme právě odstěhovali jeho mrtvou manželku,
tak ten nám tipnul dalšího dlužníčka, který ten dlužek splatí nám. Jako to jsem si asi vybral líp, vzhledem k tomu, že jak říkám, tady během Let's Play nebudu hrát ten Gwent a ani se mi nebude hodit, protože předpokládám, že to asi stejně zpětně nenahrajou ty nejlepší balíčky a všechno. A některý z nich jsou spjatý s příběhovýma linkama a celkově se setkáníma, které já už jsem dávno projel. Takže ten meč by se mohl hodit mnohem víc. Otázka je, jestli to zase nebude sračka, jako to většinou v úkolech a zakázkách bejvá, že vám padne nakonec, nebo dostanete legendární meč a potom víceméně je docela k ničemu. Ale hodíme, necháme se překvapit. To by měl být tady, ve vrchním patře, jen co teda samozřejmě najdu dveře, protože ty vole, ještě furt si musím zvyknout na architekturu toho Tuzontu. Bingo. Padá to tady pěkně, moc hezký. Možná bychom ho neměli rušit tady v noci, ale v noci to bude ještě naléhavější a vyhoví nám na naše vydírání manželkovi. Aha, on tady stejně ještě sedí, takže všechno v pohodě. Najlepsze żelazo w całym Tuzon, tylko spójrz! Przychodzę od Luisa de Corentin, w sprawie miecza. A to dobre. De Corentin nie żyje. A ty mu brat czy swat? Louis nigdy o tobie nie wspominał. A mnie za to trochę opowiadał o tobie. Podobno kiedyś dużo grywałeś w Gwinta, ale żona cię wyciągnęła ze szponów hazardu. Taka żona to skarb. A to kutas. Myślałem już, że miecz u mnie zostanie, skoro Louis wyciągnął kopyta, a teraz... No tak, ale czego innego się mogłem po nim spodziewać? Szlak by to jasny trafił. No dobra, miecz jest twój, niech stracę, ale... Nie zostawaj mnie na lodzie, daj się odegrać. Może mała partyjka na pieniądze? No, co ty na to? A żona? Nie boisz się, że... No chyba żartujesz. Niby czego mam się bać? U mnie w domu baby nie mają nic do gadania. A poza tym wyjechała na parę dni do swojej siostry w Belhaven. To co? Gramy? Nie, dzięki. Nie mam ochoty na gwinta. No cóż, szkoda. Warto było spróbować. W każdym razie, gdybyś chciał kiedyś zagrać, to wiesz, gdzie mnie szukać. Jasne. Bywaj. Oho, tak se na to podíváme. Ještě si můžeme vyzvednout jednu odměnu za to, že jsme vlastně vyřešili ten bordel, protože kvůli tomu nočnímu hluku nás na tuhle zakázku naverbovali. Takže my, nejenom, že máme nějaký luxusní meč, tak jo, jdeme se na ně podívat. Jdeme se podívat, jak moc luxusní, ok? O jaký luxusnosti se tady bavíme. Do prdele, ale no tak. No, co se dá dělat, no. Co se dá dělat, bohužel, nečekal jsem nic lepšího. Každopádně o tomhle přesně mluvím. Nicméně, dámy a páni, aspoň si teda skočíme si ještě pro tu odměnu a to bude pro dnešek všechno, ono nám to hezky vyjde na 3/4 hodinku zdravýho zaklínačáckýho videa. Každopádně příště budeme pokračovat teda asi už v té hlavní dějové lince, protože už je opravdu čas a když nám zbyde trochu času po ní, tak bychom se mohli podívat potom do toho našeho sídlečka, jestli už je to tam hotový a po případě, kdyby to tam už bylo hotový, tak samozřejmě můžeme zkusit tam teda někoho pozvat, nebo mrkneme, jaký další možnosti tam ještě jsou, pokud na to teda budou mít prachy. To ty máš problém s jakýmiž hałasami na cmentarzu? Tak, tak! Wygląda na to, že tylko já! Nikt inny się nie pofatykował, żeby się tym zająć, a hałasy wszyscy słyszą! Już się tym zająłem. Naprawdę? Naprawdę? Koniec z hałasami? Ach, wspaniale, wspaniale, wreszcie wyśpię się we własnym łóżku. No i? Co to było? Pewnie jakieś zamurowane w katakumbach starożytne paskudstwa. Tak, to było bardzo trudne, wymagające zadanie. Kodeks wam zabrania podawania szczegółów, tak? Może to i lepiej. Proszę, to mała premia dla was. Zasłużyliście.
Tak hej, jako, když máte možnost říct si o víc, tak si musíte říct o víc, nekoukejte se na mě. Tohle to mi nezhorší karmu, o který jsem mluvil na začátku. Ta práce byla náročná, já bych bez problému setnul nějakou potvoru, ale poslouchat cápka ženskou, jak se hádaj, to je mnohem horší, to není standardní zakázka, tudíž proto není ani standardní plat. Každopádně dámy a pánové, tohle je pro dnešní epizodu všechno, doufám, že si tuhle DLC sérii užíváte stejně jako já. Ten datadisk, musím říct, že tenhle je opravdu skvělej, tím jak má tu svoji vlastní oblast, která je kompletně odlišná. A opravdu je to tu kouzelný, je to takovej svěží, novej vánek a ne, že by ten předchozí datadisk byl špatný, ty srdce z kamene, ty byly dobrý, ale bylo to prostě prakticky čistě soustředěný na tu hlavní linku a nebylo tam moc jakoby okolo. Tady je toho spousta a i ta samotná hlavní linka je taky skvělá, takže je to dva v jednom, těžký vítězství. Každopádně díky moc. Vpravo nahoře máte Zaklínač 3 DLC playlist, tam najdete o víně a krvi kompletně dohraný od začátku až do konce. Základní hra s prvním datadiskem mají samostatný playlist, ten už najdete na mém kanále. V popisku pod videem je hnedka nahoře odkaz na herní obchod X-Zone, kde můžete pořídit jakýkoliv hry, jak na PC, tak na konzole, a z toho vždycky mám pár % provizi, takže děkuju moc. A v popisku ještě je odkaz na obchod, kde můžete mrknout na trička a mikiny s mýma motivama, pokud máte chuť na něco trošku hováckýho na sebe. A samozřejmě nesmí chybět facebooková stránka, kde najdete vždycky upozornění na další videa, nové série, streamy a podobně, takže tam doporučuju palec nahoru, pokud aktivně sledujete moji tvorbu. Děkuju moc, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado, příště hlavní dějová linka a do té doby nazdar!